Příjemné dobré odpoledne, dámy a pánové, vážení přátelé zdravého riskování. Možná se i vy rozhodujete, jestli to také neskusit tady u nás ve studiu. Vidíte, je to lákavé. No a tenhle pořad může být třeba takovým úhelným kamenem vašeho rozhodování, může být rozhodujícím. Jestli se vám dneska doma povede, tak třeba k nám na Barrandov poputuje vaše přihláška. To by bylo velmi správné, protože je sice hezké excelovat doma v křesle, ale co takhle excelovat u nás ve studiu, když za to můžete mít v tom optimálním případě také velice slušné, sympatické peníze. O to se dneska u nás ve studiu pokusí tato trojice. Pan Alois, učitel střední školy Zloun, vítám vás, dobrý den. Pan Pavel, technik ze Svatavy u Sokolova, i vás vítám, dobrý den. Pana Pavla asi znáte nejvíce, naše tedy veřejnost soutěžící, protože pan Pavel je u nás už podruhé, minule vyhrál velice hezkým ziskem, který mu přináší už teď v této chvíli i to potom rozdělení sumu 40,5 tisíce. No a tím třetím do party bude dnes pan Petr, právník, který je bytem v Praze 7 Bubenči. Dobrý den. Vítám vás, dobrý den. Tak, jste připraveni? Soustřeďte se, začínáme. Pro první kolo jsme připravili opravdu velice různorodý výběr. Podíváme se mezi dramatiky do divadla, na scénu naší populární hudby, mezi pražské ulice, prostorové útvary, živočichy a babičky. Konkrétně tedy slavní dramatici Jiří Korn, známé pražské ulice, koule, bezobratlí živočichové a slovník našich babiček. To jsou témata, z nichž jako první vybírá pan Alois. Koule za 5000. V jakém poměru je objem koule vůči objemu válce, který je jí opsán? Ten poměr je 2:3. 4/3 πr na třetí ku 2πr na třetí. To je ten poměr. Aloisi, prosím. Koule za 4. Který prostorový útvar je tvořen průnikem koule s kuželovým prostorem, jehož vrchol leží ve středu této koule. Tak závidím všem, kteří si to dokážou představit. To je kulová výseč. Pan Alois pokračuje. Slavní dramatici za 5. Ve kterém známém německém městě s neméně známou řekou se narodil geniální básník a dramatik Johann Wolfgang Goethe? Petr? Ve Výmaru. Ne. Tam žil, ale nenarodil se tam. Soupeři? Ve Frankfurtu nad Mohanem. Pan Alois? Bezobratlí živočichové za 5000. Do kterého živočišného kmene řadíme takzvané mnoho štětinatce a málo štětinatce? Řadíme je mezi kroužkovce. Prosím, pan Alois. Slovník našich babiček za 5000. Nejednoho muže dříve jistě potěšilo, když si koupil nebo darem získal novou meršánku. Co to bylo? Byla to dýmka, pěnovka, dýmka z mořské pěny. Pan Vorel si ji nakouřil například. Alois. Jiří Korn za 5000. Už v 18 letech byl Jiří Korn kytaristou a zpěvákem v české avantgardní, tedy tehdy avantgardní rockové skupině. Uvěte její jméno. Ještě jednou, Alois. Olympik. V Olympiku hrál Jiří, ale nebylo to v 18 letech a nebyla avantgardní tehdy už. To byla velice zavedená roková skupina Olympik. Tato je jiná. Soupeři možná na ní přijdou. Rebels. Slavní dramatici za 4000. No, už se pomalu vracíte zase k startovací čáře. Bezobratlí živočichové za 4000. Kteří bezobratlí jsou vývojově nejblíže obratlovcům? Červy, měkýši, hmyz nebo mořské hvězdice?
právě ty poslední mořské hvězdice. Pan Alois pokračuje. Slovník našich babiček za 4000. Z pevné, obvykle manchesterové nebo manchesterové látky se šily hamburačky. Která část oděvu to byla? Hamburačky. Pavel? Kalhoty. Kalhoty, volné kalhoty s širokými nohavicemi. Asi takové jako pro námořníky. Pavle? Slovník babiček za 3. Čím upoutal pozornost okolí člověk s neobvyklými móresy? Petr? Způsobem chování. Přesně. Úplně přesně. Slovník babiček za 2000. O velice čistě oblečeném člověku se říkalo, že chodí jako z dragantu nebo tragantu. Kvůli jakému účinku se tato látka přírodního původu užívá v potravinářství, farmacii, kosmetice a textilnictví? Petr? Bělící účinek. To ne. Bělící ne. Soupeři? Je to ve smyslu naškrobený. To znamená, v podstatě působí dragan nebo tragant jako stužovadlo a pretura. Tak. Byla to taková nažloutlá klovatina, čili ani to bělení nebylo na místě. Petře? Dramatici za 3000. Ze starého Řecka se do dnešních dnů dochovalo 11 původních komedií od autora, který žil v letech 445 až 386 před Kristem a jmenoval se... Petr? Plautus. Plautus ne. Soupeři? Jmenoval se Aristofanes. Petře? Takže dramatici za 2000. První dramatické dílo, kterým se prosadil roku 1947 Arthur Miller, se jmenovalo Všichni moji... Petře? Rodáci. Ne. Soupeři? Tedy ani ne všichni moji soupeři, ale všichni moji synové. Tak pan Petr je odvážný, zatím se mu nevede, ale ne, abyste se držel takže zpátky. To dramatici za 1000. Riskujte dál. Který dramatik uvedl do literatury postavu Chlestakova? Gogol. Petře? Gogol. Ano, Nikolaj Vasilievič Gogol. Ono to jednou musí přijít, že se vám povede. Takže si vezmu prémii. Berte. Který proslulý lehký divadelní žánr dala evropskému divadlu italská renesance? Commedia dell'arte. Naprosto správně. Commedia dell'arte nebo dell'art. Body, peníze. Peníze. Takže body, to si věříte, že získáte ještě. Snad, máte na to snad hodně šancí. Která bude ta příští? Slovník našich babiček za 1000. Slovem Herberg ještě dnes občas někdo nazve nepořádek, ale v dřívějších dobách se tak říkalo určitému zařízení. Komu nebo k čemu sloužilo? Pavel? Ubytovna studentů nebo cestných. Ano, noclehárna, ubytovna, cechovní hospoda. Také vojenské ležení v době míru. V Cimrmanovi se objevuje Herberg velice výrazně. Pavle? Slovník, prémie. Pokud bylo něco veritable, tak to bylo jaké, pane Pavle? Věrohodné. Pravdivé, opravdové, ano, pravdivé, správně. Body nebo peníze? Peníze. Váš další výběr zní jak? Koule za 3. Jak se nazývá část povrchu koule, která ohraničuje kulovou výseč? Úseč. Nevidím žádné přihlášení, pánové. Pan Petr? Kulová výseč. Kulová výseč ne. Soupeři? Alois? Kulová úseč. To je část povrchu koule, která označuje kulovou úseč, se pochopitelně musí jmenovat jinak. Čili možná, že na to přijde ten z vás, kdo se ještě nepřihlásil, to je tuším pan Pavel. Kulový vrchlík, ten jsme měli na mysli. Pavle? Koule za 2. Kolikrát je povrch koule větší než plocha kruhu o stejném poloměru? Povrch koule je 4πr na druhou, čili 4x. Pavle? Koule za 1000. Jak se nazývá plošní útvar ohraničující kouli a tvořící její povrch?
Alois? No, je to kulový obal, nebo kulový povrch se tomu říká. Ano, plocha kulová mám tady, ale já si myslím, že to se dá uznat. Ano. Pan Alois? Prémie koule. Kterým termínem označujeme nejkratší vzdálenost středu koule od bodu na jejím povrchu? No, tak je to poloměr koule. Poloměr, samozřejmě. Berete body nebo peníze? Peníze. Máte všichni tři po jedné peněžité prémii, body ovšem velmi rozdílné. Pan Alois s tím určitě bude chtít něco udělat? Jiří Korn za 4000. Strefte se alespoň jedním rokem do období, v němž byl malý Jiří členem dětského pěveckého sboru Československého rozhlasu. Tak to se si těžko odhaduje, bylo to mezi lety 1958 až 64. Pane Alojzi. Jiří Korn za 3000. U kterého slavného českého profesora Stepu se tomuto druhu tance Jiří Korn učil? Jeho spolužačkou tam byla Helena Vondráčková a chodili k Franku Towenovi. Známé pražské ulice za 5000. Tak konečně se dostáváme do pražských ulic. Na kterou zaniklou osobitou část staré Prahy upomíná ulice Majzlova? Petr? Židovské město. Výborně. Pozdější Josefov. Ano. Podle židovského obchodníka mecenáše Mordechaje Majzla se jmenuje mimochodem. Petře? Pražské ulice za 4. Ve které proslulé pražské čtvrti se táhne Seifertova ulice? Slavný básník se poblíž této třídy totiž narodil. Petr? Žižkov. Žižkov, správně. Jako pražský občan se teď nezapřete. Ulice za 3. Bodujete. Mnoho vinohradských ulic je nazváno podle zemí a měst. Nepatří mezi ně anglická, londýnská, francouzská nebo pařížská? Petře? Pařížská. Ta je kde? Ta je na Starém městě, čili tam na tom Josefově. Bývalé. Přesně, ano. Konkrétně kousek od Majzlovy ulice vlastně přesně se tak. S ní téměř setkává. Petře? Takže ulice za 2000. Podle kterého panovníka je nazvána klikatá ulice spojující středověký říční most se staroměstským náměstím? Petr? Podle Karla IV. Ano, čili Karlova ulice. Ulice za 1000. Které jméno dnes nese někdejší Ostruhová ulice na Malé Straně s literárně proslaveným hostincem u dvou slunců? Pavel? Nerudova. Nerudova, správně. Pavel. Prémie. Podle kterého tragicky zesnulého studenta dostala jméno spojnice dvou nejvýznamnějších pražských vlakových nádraží? Opletalova. Ano, podle Jana Opletala. Body nebo peníze? Peníze. Peníze. Tak, blížíme se ke konci prvního kola. Zbývá nám několik položek u Jiřího Korna a také živočichů. Co to bude? Bezobratlý za 3. A 3000 rovnou přiskočili k vašemu kontu. Dobré jsou. Bezobratlý za 2. Jako když je najdete v tom závěru kola, ve kterém geologickém období už žili všechny kmeny bezobratlých živočichů. Bylo to v Prvohorách. Dál? Bezobratlý. Který kmen bezobratlých tvoří druhově nejbohatší skupinu živočichů? Červi. Alois? Hmyz. Hmyz? Nikoli. Kmen, jsem se ptal. A to je něco jiného, soupeři? Pan Pavel udělal dobře, že se nepřihlásil, protože tak to neberu jeho odpověď jako relevantní, ale správná odpověď měla znít členovci. Což s tím hmyzem má hodně společného, ale já jsem se ptal na kmen. Pavle? Prémie. Který přírodní úkaz způsobuje na moři jeden z mála prvoků, viditelných pouhým okem, zvaný svítilka? Fluorescenci. To znamená? Svítelkování hladiny při pohybu. Výborně, ano, svítelkování hladiny moře. Body nebo peníze? Peníze. Málem jste o to přišel, jste si myslel, že se musíte přihlásit, ale
Při prémii to není třeba. Takže Jiří Korn za kolik, pane Pavle? Za dva. No a teď to vypadá, že by se mělo rozhodnout. Za 1000, kdo pak se přihlásí. Ve které české filmové pohádce z roku 1976 stvárnil Jiří Korn titulní postavu? Petr? Honza Málem Králem. Už jsem chtěl říct Alois, protože jsem slyšel tady zvuk, ale Petr byl přece jenom rychlejší a správně odpověděl, čili má šanci nejenom na postup, to už je jasné, ale i na poslední prémii. Už dnes zmíněná rocková skupina Rebels byla svého času vyhlášena jako třetí nejlepší v Čechách, a to hned za Olympikem a skupinou, která dnes už nehraje, s názvem Od M. Matadors. Viktor Sodoma s ní zpíval také. Takže na závěr prvního kola máme tento bodový stav. Pan Alois -4, ovšem prémie. Pavel 11 000, to je vítěz kola, 3 prémie k dobru. Pan Petr také prémie, ale 4 000 v plusu, to znamená jako druhý postupující. Postup do druhého kola kromě jiného také odstraňuje nutnost hlásit se k odpovědi tlačítkem, takže se pánové mohou soustředit pouze a jen na odpovědi. Pavel jako první. Za kolik? Za 14. Napsal za svůj život více než 1000 divadelních her, zachováno jejich na 500. Byl označován jako největší dramatik zlatého věku. Jeho snad nejznámějším dramatem je Fuente Ovejuna. Jmenuje se? Lope de Vega. Petře. 28 000. V roce 1937 byl podle hry Karla Čapka natočen film Bílá nemoc, ve kterém hlavní roli doktora Galéna vytvořil Hugo Haas. Kdo byl režisérem toho filmu? Martin Frič. Také Hugo Haas. Sám si zrežíroval. Pavle? 16. Leoš Janáček je autorem opery Výlety pana Broučka. Kdo pak je autorem literární předlohy, podle níž opera byla napsána? Svatopluk Čech. Svatopluk Čech, správně. Petře? 32. V Beringově moři se nachází ostrov s anglickým názvem St. Lawrence Island, patřící k USA. Uveďte jeho český název. Ostrov svatého Vavřince. Úplně přesně. 12. S použitím značek chemických prvků sestavte slovo park. Fosfor, argon, draslík. Úplně přesně. Fosfor, argon, draslík. Správně. Petře? 34. K průkopníkům živého televizního vysílání u nás patřila Věra Štinglová, která se později podílela na výrobě více než 1000 pořadů. Ve které profesi? Střih. To byla kameramanka. Je to tak obvyklé, aby žena stála za kamerou. Pavle? 20 000. Mistry světa v letech 1962 až 65 byla sourozenecká dvojice Pavel a, uvejte jméno druhého sourozence, příjmení a druh sportu. Jindřich Pospíšilovi Kolová. Počkejte, Pavel a, tak to se vám nepovedlo. Eva Romanovi, krasobruslení. A vy jste se upnul už na ty mistry světa, sourozence a přeslechl jste Pavla. Nedá se nic dělat. Petr. 36 000. Slovenské lázeňské město v okrese Zvolen, léčba nemocí oběhové ústrojí, mezinárodní letiště. Uvejte název. Pěšťany. To letiště vás mohlo navést na Sliač. Tři duby. Právě. Pavle. 11. Podle románu Elena Alexandra Milna natočil Disney veleúspěšný film Dobrodružství medvídka. Pů. Správně. 46. V ordinacích lékařů a na budovách lékáren vídáme symbol životní síly a zdraví. Jedná se o hůl obtočenou hadem. Jak se tento symbol nazývá? Eskulapova hůl. Úplně přesně. Eskulapova hůl. Soupeř? Za 10.
Jméno kterého jihočeského města vznikne záměnou písmene jiným ve slově označujícím americkou měnu v množném čísle? Volary. Volary, ano. Dolary, volary. No, Petře? 52. A pozor, máme tu první velké zariskování. Jak se jmenuje fiktivní městečko, ve kterém se odehrává děj Menclova filmu Rozmarné léto, natočeného podle knihy Vladislava Vančury? Krokovy Vary. Pavle. 9000. Založil Moskevskou univerzitu, byl to vynikající ruský myslitel, vědec a básník, provedl reformu ruského spisovného jazyka. Jeho jméno? Lomonosov. Lomonosov Michail Vasilievič. No a máme už půl minutky, takže Petr se musí pospíšit. 67. Která česká herečka hrála v inscenaci divadla Na zábradlí postavu dědečka Dubského ve hře Ladislava Stroupežnického Naši furianti? Antonie Hegerlíková. Ne, Valerie Kaplanová to byla. Pavle? Za 8. Která slovenská herečka pro změnu stvárnila postavu operní pěvkyně Emy Destinové ve filmu Božská Ema? Turzonová. Božidara Turzonová, dobře. Takže i druhé kolo už je u konce a skončilo vítězstvím obhájce, vítězství minulého, tedy pana Pavla. 43 000 bodů mu k tomu bohatě stačí. Pan Petr se totiž ocitl samozřejmě vinou riskování v mínusu, ale jinak smutný zase až tolik být nemusí. Má navíc tu prémii, která mu zůstává při odchodu z naší soutěže. Pan Pavel i poslední překážku, nebo předposlední vlastně, překonal a dostal se až do směnárny jako obhájce vítězství z minulého pořadu. Má 104 000, takže to je hezký příslib toho, že by to mohlo vyjít. Prosím. Libra za 35. Mým domovem je tichá putika, mou láskou je sklenice plná. Mým štěstím, kdy zbývala gotika, teď jinam mě zanesla vlna. Autorem těchto veršů je český básník a výtvarník. Uveďte jeho celé jméno. Nevíte? Ne. František Gellner. Druhý pokus. 35 na rubl. Eva Šuranová získala na olympiádě 1972 pro Československo bronzovou medaili. Ve které atletické disciplíně? Tak to taky nevím. Ani neskusíte? Zariskujte. Můžeme zkusit skok. Jaký? Vysoký. Daleký. Představte si, nebyl jste tak daleko. Vysoko. Daleko spíš. Chce to zkusit, když to člověk přímo nezná. 34 000 vám zbývá, to je třetí pokus a kam? Zbytek na liru. Abyste se jako v tom skoku dalekem dostal do finále, už je to tady. 34 000 je doma. Vidíte, to je ponaučení pro příště, pane Pavle, když už třeba člověk nezná přesnou odpověď, stojí za to zariskovat a třeba, dejme tomu, zaimprovizovat a odpověď si vymyslet. Třeba to někdy vyjde. To já takhle ale teď dopředu už signalizuju, že se vás za chviličku zeptám na to, jestli to příště, třeba i pod dojmem tohoto dnešního takového třetinového úspěchu, chcete zkusit znovu. Zkusíme to. Zkusíte. Trošičku jste váhal, nebo ne? Ne, zkusíme. Vůbec, rovnou rozhodnutí, no tak výborně. Tak jestli je to takhle jasné, tak příště už očekáváme jenom vás, ať jsme kompletní.